můžeme stát, že kdo by měl připomínky k žlutým čarám, protože vyloženě stylu řešení dopravy centru města, to vyvolalo celkem velké halo na sociálních sítích. Takže jako, jak to vidíte teď a jak to vidíte do budoucna? Tak to byl záměr ode mě, vyvolat halo na sociálních sítích, protože si myslím, že běžným způsobem i jako zastupitel bych asi moc neuspěl, nebo minimálně bych neotevřel tohle téma v tak širokým záběru, jak se to podařilo přes sociální sítě. Já to moc nedělám, tenhle ten způsob řešení, ale tady mi napadlo, že to bude určitě jako řešení, který zabere, což se taky ukázalo, že jo, protože já jsem se úplně neuspokojil tím, že mi každý říkal něco jiného, kdo to vlastně vyprovokoval, takže bez ohledu na to, že jsem si to slíznul od svých spolustraníků, že jsem to neřešil interně, když máme uvolněného radního pro dopravu, tak jsem právě si říkal, že je potřeba tady tuto veřejnou diskuzi rozpoutat, protože jak jsem svěděl od pana náměstka, který má na starosti městskou památkovou rezervaci, tak představa dopravy byla ta, proč to neprojednávali s dotčeným orgánem státní správy, bez pochyby tím památkáři jsou, tak bylo řečeno, že vy máte baráky a my máme silnice, tak proč bychom vás jaksi kontaktovali, jaksi v rezervaci, což mě docela pobavilo, protože by takhle s touhletou oponenturou mohli přijít ti, co mají na starost veřejné osvětlení a pověci si tam třeba čínský lampiony se slovy, my máme veřejné osvětlení, vy máte baráky a vy silnice, tak se nám do toho remontujte. Jo. Takže ten střed města jako života schopný, aby tam byl prostor pro život? Jasný, já tomu rozumím, jako, ale to je jedna věc. Druhá věc je, že všechny ty možné průzkumy a nemožné průzkumy, které jsou spojeny s kdečím, jako, tak ukazují, že samozřejmě těch aut je čím dál víc a to ani není potřeba na to dělat průzkumy. Prostě je, jo. Je jasný, že rezidenční karty tohle řeší jenom okrajově, protože těch míst je daleko méně než těch, kteří mají oprávnění žádat ty rezidenční karty. Že se to nevstřebá je jednou jistý a já si vzpomínám, že jsme zhruba před dvouma volebníma obdobíma právě v souvislosti s parkováním centru napsali docela plamenej dopis na ministerstvo kultury z pohledu toho, jestli by v městské památkové rezervaci v Jihlavě se mohl zřídit vlastně podzemní parkovací objekt nebo nějaký parkovací objekt. A my jsme sami projektovali pro PSI ještě tehdy za hotel Gustav Mahler a za tu jezdickou část vedle Šatlavy vlastně podzemní parkoviště, který pak usnuli díky tomu, že PSI se dostalo do té situace, do které se dostalo. Nicméně ty dámy, které přijeli z ministerstva kultury, nám jaksi s kamennou tváří oznámili, že Jihlava má spoustu bočních uliček, kde se ta doprava střebá a není potřeba dělat žádný zásadní parkovací dům, už vůbec ne podzem městské památky rezervaci. Takže to samozřejmě zhodilo ministerstvo kultury a já teda mám zkušenosti z daleko starších měst v západní Evropě, nejen v Švýcarsku, nakonec i v jižních státech, jako v Itálii, v Španělsku, v Rakousku, v Německu, vlastně, kde v centrech těchto měst se udělali velmi, bych řekl, sofistikovaně prostě podzemní parkoviště a nikomu to nevadí a pak se tak dá uvolnit ten parter pro ty dopravu v klidu, bez problémů a myslím si, že je to tak v pořádku a teď mě to napadla Konstanz. V té německé části u Budomského jezera mají úžasně na jednom z těch náměstí vytvořený podzemní parkování s tím, že vlastně pouze periferie, vlastně, která v tom náměstí je vidět nad úrovní té plochy, je prosklená kostka, do které je vyvedený výtah a schodiště. Jinak příjezd je jakoby z boku z jiného bloku domů, podjíždí se vlastně tato část tím, aby to náměstí, ten veřejný prostor nebyl narušený nějakou rampou nebo nějakým složitým způsobem vlastně zajíždění, což samozřejmě tak, jak tady v Jihlavě se ukázalo, je docela velký problém, už když vezmu severní rampu od Prioru, že jo, a tak dále. I ta jižní je komplikovaná, ale to je poměrně kratší. Takže žluté čáry zůstanou nebo? Žluté čáry se zatím přerušily, aspoň tak, jak já to vnímám, i když doprava tvrdí, že v tom budou pokračovat, já si nemyslím, že v tom budou pokračovat. Ano, že by ještě nějaký přimalovali, protože mě
šéf odboru dopravy sdělil, že si tak udělali takový lehkej sčot, okolik tímto zásahem to centrum přijde parkoviště. To jsem ostatně psal v té zprávě na tom Facebooku, že to je zhruba 100 míst, což je teda docela šílený číslo, a když si vezmu, kdyby dopadlo tak, jak je nakreslený Masarykovo náměstí, kde zhruba ubude nějakých 200 parkovacích míst, když to tak bratru řeknu, tak v centru ubude 300 míst, jen to břinkne. Takže to se mi samozřejmě nelíbí, tenhle ten způsob řešení. Chápu, kdybych chtěl vzít historický centrum podle vyhlášky o silničním provozu, že tady nevyjde v podstatě vůbec nic, ale to je samozřejmě jedna část té úvahy, druhá část je, chceme, aby ty lidi v tom městě bydleli, a já sám jsem přeprojektovával domy už po druhý. V 90. letech jsem vyhnal lidi z bytu a místo toho se, já ne, investoři a restituenti, místo toho se tam stěhovali kanceláře, že jo, ve velkém banky, a dneska ta situace se obrací, ve spoustě těch domů se zase vyhnali ty kanceláře a místo toho se tam vracejí byty, a je samozřejmě složitý, kam s těma autama těch lidí, když tam nějaký byt přibyde, tak po vás radnice chce, abyste prokázal, kde ten dotyčnej bude parkovat. Bez toho samozřejmě nikdo nedostane stavební povolení. Jo. Takže to je na jedné straně, je tenhle ten přístup, na druhý je ten, že už tak málo parkovacích míst prostě mizí. Jo. Chápu, že... Kolik ještě dalších míst může být vyrumováno v centru města? No, to jsem říkal, že zhruba dohromady to může dělat tu stovku. No. V těch bočních ulicích, pokud se teda dodrží to, že pomalují ty žlutý čáry všude tam, kde je chtěli jako pomalovat. A nemělíš koupit technickým službám menší auta? Ano, to jsem říkal, nakonec i tam jsem psal na síti, že i hasiči by mohli mít menší zásahový auto, i když já jsem teda zažil, když u souseda hořelo, že tam přijelo to největší hasičský auto a taky se tam dostalo, jo. To, že jsou to frajeři a umějí jezdit a umějí se dostat někam, prostě to se umějí, že to je složitý, to všichni víme, protože ty města historicky nebyly nadimenzovaný na to, aby tam prostě zajížděla takhle velká, takhle těžká technika, ale to prostě je udělal těch měst. No. Tím nemyslím, že by mělo to město lehnout popelem jak v 16. století několikrát, ale na druhou stranu chápu, že nelze vyhnat prostě třetinu aut prostě z toho centra, protože ty parkoviště nebo parkovací domy tady okolo nejsou, a mě spíš vadí, že tam třeba parkují lidi, kteří tam stojí celý týden, do auta nevlezou, možná ani o víkendu, prostě tam prostě zabírají místo a jednou, možná dvakrát do měsíce si někam vyjedou a pak se, až bych řekl, historicky snaží zase zaparkovat auto na stejném místě. To, že si tam nechávají před sebou metr a půl místa, to už prostě neřeší, protože jezdit neumí. Já se to jinak nevysvětluji, nebo nedokážu vysvětlit, nebo jezdit možná umějí, ale parkovat neumí. To znamená, že tam je další ten problém, že v místě, kde by se třeba vešlo 7 aut, tak jich je tam 5, protože hold, tyhle ti jezdci si tam nechávají prostě na půl auta místo. A jinak říkám, to je prostě problém. Já to vnímám jinak, mě spíš vyprovokovalo to, ne, že upozornili na některé místa, speciálně třeba tam u nás, které jsou krizový z pohledu velké dopravy, i když znovu říkám, popeláři tam nemají problém, protože v úterý to většinou ty lidi všichni vyklidějí, ty místa, které jsou označeny dopravníma značkama, a snad, co já pamatuju, že nastala krizová situace za těch 20 let, nebo ještě víc, 22, co tam bydlím, tak nastala tak max 5krát. Že opravdu troubili a třeba do 5 minut se nedotroubili na někoho, kdo tam teda překážel. Jo. No ale pokrok nejde zastavit, pane předsedo. Jako, no to jistě. Vemte si, že žluté čáry svým způsobem regulují dopravu v centru města, tak aby to fungovalo, čili to je pokrok, to je určitý symbol doby. No jistě, pokrok to jistě je, ale pomalovat v uvozovkách historickou dlažbu kamenou a kamenný obrubníky prostě touhle barvou, já jako úplně pokrok nevidím v městských památkových rezervacích, kdy notabene je to duplicitní záležitost, jo, protože opravdu zase v tom místě ty vyhlášky platí, když bych to vzal úplně doslovně, a pokud tam opravdu někdo blokuje, jo, tak je možný prostě použít nějaký nástroje, který to vyřeší. Máš recept na řešení dopravy centrum města? No, říkám znovu, já osobně vnímám centrum asi
ve čtyřech místech, kde by šli teda udělat podzemní parkoviště, podzemní garáže většího rozsahu. A je to samozřejmě investičně náročný, ale nicméně řeší to ty situace. Jo. Takže já když bych, tak bych preferoval nejen ten, to regresi, že jo, ale taky prostě tu progresi říct fajn, tak se budeme snažit prostě vymyslet někde nějaký ten parkovací dům a budeme se snažit na něj sehnat prostě finanční prostředky a ulevit vlastně tomu centru. A další věc, co mě osobně, a to proti tomu bojuju celý léta, protože jsem zhruba 26 let v systému, tak bojuju celý léta o to, že když se zřizovaly pěší zóny, tak jsem upozorňoval na to, že dobře, krátká Matky Boží, Beneška dejme tomu, ale to je vše. Co se týká Palackého, tam měla zůstat průjezdná bez problémů, prostě jako ne, že tam bude pěší zóna. A co se týká Dlouhý Matky Boží, to znamená od Palackého směrem k bráně, tak to je taky z mého pohledu úplně nesmysl. A dneska vlastně ty ulice, jak Matky Boží, tak Beneška, které byly vždycky preferované jako velmi bonitní na drobné obchody a služby a takovéhle věci, tak jsou v podstatě z tohoto pohledu úplně mrtví.